Dobrý den, toto je hravěčínsky.cz, lekce 4,2, speciálně z vynikající kavárny v Národní galerii. Proto mám tady na nahrávátku speciálně takovou ponožku, aby nebyly tolik slyšet okolní hluky. V této lekci se podíváme na to, jak vyjádřit, že někdo něco dělá. Dobře, špatně, mluví, rychle, špatně, čili jak přidat ke slovesu vlastnost. Tady této vlastnosti slovesa říkáme slovesný komplement. Například věta pracuje dobře, bude znít, pracuje si, jenom připomeňte, kungzuo, čili pracuje dobře, ta kungzuo de henhao. Ta kungzuo de henhao. Všechno tam znáte, kromě té částice d, ale s částicí d už jsme se setkali v podobné roli, když nám k sobě přilepovala přívlastek, jmenný přívlastek a teda to rozšiřované slovo. Tady je to stejný princip, kdy ke slovesu přilepujeme tu vlastnost. Jo? Takže on pracovat d dobře. Ta kungzuo de henhao. Pracuje rychle, rychle řekneme kuai, respektive tedy chen kuai, že jo, abychom nesrovnávali. Takže pracuje rychle. Ta kungzuo de chen kuai. Ta kungzuo de chen kuai. Pracuje pomalu, pomalu je man. Takže ta kungzuo de chen man. Ta kungzuo de chen man. Vidíte, že na tom není nic těžkého, jenom je potřeba dávat pozor na jednu věc. Pokud ke slovesu ještě přidáváme objekt, jako třeba ve větě čínsky mluví dobře, tak platí takové pravidlo, jako kdybychom v čínštině nemohli ke slovesu přidat dvě informace najednou, pokaždé se ke slovesu vejde jedna informace, to znamená, že řekneme, on mluví čínsky, to je jedna informace, a pokud chceme říct, že mluví tak a tak, čínsky teda, ale důležité je to mluví, tak to sloveso mluvit musíme znovu zopakovat. Čili ta struktura bude, on mluví čínsky, mluví d, a teďka jak, jo, třeba rychle. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Jo, takže sloveso, objekt, sloveso, d, vlastnost. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Zeptejte se, jak mluví čínsky. Jak si vzpomeňte na otázku, jak se máš. Ni zeme yang. Ni zeme yang. Čili to zeme yang funguje jako jak i tady v tomto případě. Takže on mluví čínsky, mluví d jak. Ta shuo han yu shuo de zeme yang. Ta shuo han yu shuo de zeme yang. A čínsky mluví rychle. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Ta shuo han yu shuo de hen kuai. Tady v té variantě, kdy sloveso má u sebe objekt a říkáme tedy on mluví čínsky, mluví d jak, ještě platí takové pravidlo, že pokud chcete například zdůraznit objekt anebo si vlastně jenom ušetřit čas, tak to první sloveso můžete vypustit. Jo, takže neřeknete ta shuo han yu shuo de zeme yang, ale jenom ta han yu shuo de zeme yang. Ta han yu shuo de zeme yang. Tak a jelikož v příběhu o Kifovi bude ten doktor mluvit ne čínsky, ale česky. Česky je tě yu, čeština tě yu, vlastně jako tě k, česko plus yu jazyk. Tě k yu se zkracuje potom na tě yu.
Takže ještě se zeptejte, jak mluví česky. Ta děju šuo de zemejang. Respektive ta šuo děju šuo de zemejang. Ta šuo děju šuo de zemejang. A nebo vypustíme sloveso. Ta děju šuo de zemejang. Tak a to D můžeme využít k ještě jedné věci. Vzpomeňte si, jak jsme říkali, nemůžu něco najít. To byl ten princip, že něco hledám a nenacházím, respektive ta věc nedoráží. Ojao putao. Ojao putao. Nebo na něco nedohlédnu, nevidím. Wokan putao. Wokan putao. Že jo. Neslyším. Wotin putao. Wotin putao. Kladná verze, když chcete říct, že se díváte a dohlédnete, dohlédnu někam, jsem schopen něco slyšet, eventuálně jsem schopen něco najít, což ale zrovna si člověk neříká úplně, tak bude právě pomocí D, to D nám nahradí to pu. Jo, takže dohlédnu wokandetao. Třeba dohlédnu na tebe. Wokandetaoni. Wokamputaoni, wokandetaoni. Zachovává se tam tříslabičnost a vkladné verzi D. Takže slyším, jsem schopen slyšet, doslechnu vlastně. Wothingdetao. Wothingdetao. Tak, to je z akce 4,2 vše.